Dobrý den, jmenuji se Václav Adamčík a jsem realitní makléř. Aktuálně se nacházíme v Ostravě Porubě, přímo na hlavní třídě. Mám zde v nabídce byt 2+1, který je určený pro všechny, kteří jsou rádi v centru dění a hledají byt k rekonstrukci. Družstvo se o dům stará výborně. Je zateplený, má vyměněná okna, rozvody plynu jsou také nové a jsou v mědi. Byt má 56 metrů čtverečních a je připravený k rekonstrukci, kterou si můžete udělat podle sebe. Vybízí se změna dispozice, lze vybourat a postavit nové jádro, čímž například získáte větší koupelnu. V okolí bytu se nachází veškerá občanská vybavenost. Školy, školky, obchody, restaurace, kavárny, nemocnice, Vysoká škola báňská. Umíme financovat také družstevní bydlení. Pokud vás nemovitost zaujala, velmi rád vám ji ukážu a ještě raději vám ji prodám. Pokud se vám video líbilo, budu rád za sdílení nebo případný odběr. Můžete mě sledovat také na Facebooku nebo Instagramu. Mějte hezký den.